Krásné dobré ráno, my vás zdravíme s Adámkem z francouzské riviéry. Adámek je vyletněný, je mu horko, potí se, ale spokojený. No já si samozřejmě dělám srandu, nejsme nikde jinde než v Irsku, ale ty dnešní teploty mají dosahovat nejvyšších hodnot v celé historii jakoby Irska, jo. Nikdy tady nemělo být tak horko, tak jak bude dneska. Takže my s Adámkem jsme na to připravení. Adámek má jenom bolíčko, dneska se mu nedávala ani kraťásky. Trista, ten může být rád, že je ostříhaný. Trista, jsi spokojený, že jsem ti udělala tvůj sestřih asi před 2 týdny. Takže ten je taky připraven. A my se těšíme z toho, že tady máme tak krásně slunečno. A dáme má na sobě teda to bolíčko z Teska s těma mini rybičkama. A dělko, řekni ahoj. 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 Ten je tak nachystaný zase spinkat. No, bohužel nikam k moři nepůjdeme, protože taťka má dneska tu svoji 24-hodinovku zase. On to mívá 2x do měsíce. To znamená, že zítra má ale celý den volno, tak uvidíme, jestli zítra třeba někam půjdem. Viděla jsem, že si dneska vzal auto, takže to risknul, uvidíme. A já dneska půjdu na sociálku, takže já si ten den zpříjemním tím, že půjdu zase na tu sociálku a zase to začínám řešit, abych něco dostala, protože mám na to samozřejmě nárok, akorát jak jsem už tenkrát kdysi řekla, já si musím znovu zažádat. Takže to budu řešit, to mě určitě jako zpříjemní ten den, ale nedá se nic dělat, prostě už tam musím zajít. Tak jsme venku asi 10 minut a Adámek už usíná. Už je tady zalomený a pomalu usíná s hrnečkem v ruce. A Trista, ten hledá místo, kde by jako našel kousek stínku, protože teda to vedro je fakt pořádné, jakože i větr je úplně horký, jako teplý. To jsem tady ještě nezažila, jako takové to horko. Takže dnešek by byl úplně ideální jít někde na plášť k moři. Ale bohužel uvažuji, že možná zajdu k jezeru, ale tak jako uvidím zase, když je takové horko, si zase nemyslím, že pro malého by to bylo taky nejlepší být někde jako se spálit, když já ho mám natřeného tou 50. No uvidím. Uvidím, jak se nakonec rozhodnu ještě. Tak Trista ten jenom kdykoliv se posunu, tak hledá místo, kde je stín. Tentokrát si našel stín tady. A teda já vám fakt musím ukázat, je tady takové horko, že už tráva jakože je suchá nebo schne, což tady opravdu, jako opravdu není zvykem. Tam je úplně žluté, vyschlé místo. Jako v Irsku, Irsko je známé tím, že je stále zelené, že jo, protože tady pořád jako je vlhko a prší, poprcha. A teda tento rok, nebo teď, jak jsme měli Tristo dlouhou zimu, tak asi se to teď obrátí a bude hezky, nebo Pólova maminka říkala, že když je strašně dlouhá zima, tak pak přijde jako suché, horké léto. Tak třeba měla tenkrát pravdu, jo? Třeba na tom fakt něco je. A teď budeme mít tady horka, no vidíme, má to být 14 dní, tak já budu ráda za těch 14 dní. Tak já teďka úplně jako jsem nadšená, protože letím zpátky na sociálku. Byla jsem v Aldi a když jsem vykládala košík, nakládala košík pod kočárem, tak jsem si všimla, že tam mám jeden papír, který si ta ženská ode mě nevzala a je to vlastně důkaz toho, že se mi změnily hodiny v práci, jo, takže jako ona tam zase 10 minut něco kontroluje a prostě si nevšimne toho, že jí tam chybí jeden z hlavních papírů, jo, a poslala mě pryč. Takže já tam teďka letím zpátky, nakoupila jsem 3 balíky zmrzlin, tak doufám, že se mi to jako neroztopí. No dívejte se na to. Zase samozřejmě i pleny, protože ty jako tam nemůžu nechat za tu cenu, já nevím, jak dlouho tam bude ta cena těch jako 3 eura za tady těch, já nevím, kolik tam je, 78 plen. No takže rychle letíme za Adámkem zase na sociálku zpátky, protože paní zase si ode mě nepřebrala jeden ten papír. Jsme se vrátili teda z té sociálky a z nákupu. Říkám vám, že fakticky, jak jsem začala skládat jakoby svůj nákup do toho košíku pod kočárem, tak úplně jsem si říkala, co to tam zase je za papír, podívám se, no a to byl jeden z těch papírů, prostě, které ta paní jako potřebovala na sociálce, a o kterém jsem se tam já ještě zmiňovala, jo, že mám vlastně doklad z práce o tom, že se mi změnily hodiny.
A ona jo, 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 počkejte 10 minut a prostě ona mi to potom vrátila ještě s vlastně papírama, které já musím každý týden potvrzovat a vrátila mi právě i ten doklad z práce, který ale ona si měla nechat, jo, a mě to vůbec nenapadlo, takže jsem to zjistila až teď v Aldi. Tak jsem si říkala, pro Krista, no a už to začíná, jo, a to jsem tam byla první den, tak se mi to tam letěla zase dát, tak ještě že tak. No a v Aldi jsem koupila zmrzliny, podívejte se na to, jako nešetřila jsem, protože v tom vedru se jinak nedá, já už mám za sebou 3 zmrzliny od rána. Koupila jsem tady tu, která má být 100% nahražka Magnumu, ale je to hlavně s burákovým máslem a já miluju burákové máslo a kdekoliv, takže to se těším. Pak tady jsou ty Jiggly Pops, to už jsem jednu měla, vypadají takto. Je to jakoby... tady to je čokoláda, ale vevnitřku je želé banánové, takové jako, ne úplně jak želatina, ale je to takové želatinové. Banánová zmrzlina a čokoládová, jahodová, ale tady ta banánová zmrzlina má v sobě ještě takové jakoby, já nevím, jak to mám říct, když bych řekla jako taky kousky želé, nevím, jak to mám říct, ale je to hrozně dobré. No a minule jsem říkala, že nekupuju zásadně zmrzliny v krabičkách a tenkrát jsem koupila ten mango, tady to, víte, o čem jsem mluvila, ale kdo by nevěděl, tak já vám to ukážu, ještě jsme to nenačli. Tady ten mango sorbet, ale já miluju, 2 věci, které miluju, je cokoliv s burákovým máslem, prostě s tím peanut butter, anebo cokoliv, co má peppermintovou, mintovou příchuť, jo, ať se jedná o peppermintové třeba, já nevím, kafe, nebo peppermintovou čokoládu, anebo peppermintovou jakoby zmrzlinu, tak jsem musela jako koupit i tuto. Tato je vyrobená pěkně, prosím, jako v Irsku, jo. No, Adámku, co ty děláš? Tady taháš svoji nosičku. No, takže já to jdu strčit do mrazáku, ať se mi to neroztopí. Tak, už uklízím, teda uklízení v plném proudu. A musím říct, že jsem včera koupila tady ten Vanish Gold, vy co sledujete Instagram, tak už to víte. Mě tam holky nebo některé maminky doporučovaly, psali mě do zpráv, když jsem řekla, že chci jít vlastně kupovat ten Vanish Gold, že mám koupit žlučové mýdlo, ale tak to tady já opravdu neseženu, jo? Psali mi tam, že to je daleko lepší, jak ten Vanish Gold, ale já to tu neseženu, taky mi psali, ať jdu do DMka, že tam je nějaké taky mýdlo. Si přesně nepamatuju jaké, že stojí snad 16 korun a že je to taky daleko lepší. My tady DMko nemáme, v Irsku je Boots, což je taky taková jako drogerie, je to podobné jako DMko, myslím si, že to je větší než DMko. A je tam jako, je to vlastně anglická pobočka, jo, to Boots, takže tak jako pokud vím, tak DMko je německé, tady to je anglické a máme to tady. No, tak já i tak, tady to Boots, ten Boots nemám tady, jo, je to ve vedlejším městě a to se mně neoplatí, abych já tam jela prostě s malým, s kočárem, vlakem nebo jako autobusem, takže jsem šla pro tady to, což máme v normálním obchodě a vím, že to funguje, protože moje mamka to v Česku používala a když byl Adamek úplně malé miminko, tak jsme to používali na ty fleky a fakt to vždycky pomohlo. Tak jsem si to koupila, protože vlastně jak jsem malému pořídila ty bodička nové, jo, tak zrovna včera jedl mango a takové pyré a krásně to tady má všude zaflekatěle, takže já to jdu teďka na to zkusit dát a doufám, že to teda pustí. Tak, použijeme tady ten vršek. Zapracuju to do té látky a teda doufám, že to pustí. Protože já jsem jednu dobu jsem prostě na to prděla, že jsem mu ty bodička nechávala tak, ať je prostě, když byly fakt levné z toho Primarku a tak, tak ať to úplně jakoby doničí, jo, že to nebudu schovávat, že to prostě vyhodím, tak některé z toho ano, ale teď už. Potom jsem dospěla k tomu názoru, že jako všechny bodička, jako mít špinavé taky není nejlepší. Tak to pustilo moc hezky, takže já jsem ráda, že teda máme ušetřeno jedno bodičko. Teď to na tom ještě chvilku nechám, ať to je nasáklé a pak to teda dám prát. Tak my jsme se teď vrátili s Adámkem a s Tristou z procházky. Nevím, jestli jsem to říkala, nakonec jsme k jezeru nešli, protože tam bylo opravdu jako hit. Bylo tam snad
35 stupňů a i ten vítr byl jako dost teplý, takže jsem se na to vybodla, protože ta cesta tam, to jsou aspoň 3 kilometry a není to vůbec skryté stromama, takže jsem nechtěla, aby Adámek jako měl úpal nebo něco, nebo užeh. A ten si teďka jde pro druhý díl nektarinky, které miluje. A už snědl jednu celou, no nebo celou, jednu celou půlku snědl. I s tou kůžičkou, tak já ho sleduju vždycky, aby náhodou mu to nezaskočilo, ale on teda, musím říct, ovoce miluje. A je to dobré? No to je výborné, ta nektarinka, že taková krásně, ano, mňam, mňam, šťavnata. Tak, musím říct, že to jsem hrozně ráda, protože Paul ovoce nejí vůbec. Asi je to tím, že prostě jejich mamka je to nenaučila, když byli malí, jo, že tam prostě nebylo takové to, že by měli nakrát jablíčka na stole, nebo pomeranč, nebo nektarinku. On ani nevěděl, co to je nektarinka, já si pamatuju, že jsem si je koupila a on se mě ptal, co to je, jo. Takže u ní doma ovoce, krom banánů, jako se vůbec jako asi nějak neřešilo, protože on ani pomeranče jako nejí nic. Meloun ten by zkoušel až se mnou, když jsme byli na dovolené v Sicílii, nebo na Sicílii před 3 nebo 4 lety, tak to vyzkoušel poprvé se mnou meloun, jo. Takže on a ovoce, to vůbec nejde k sobě. Zeleninu to bylo podobné, ale to jsem ho dost naučila, protože já to dávám automaticky jakoby k jídlu. Ale pamatuju si, když přijel k nám, jako k našim poprvé, takže jo, my ke všemu dáváme přílohy, nebo třeba i, já nevím, kompot nebo tak, a on jako vždycky se divil, proč to dostal. Protože cizinci to tak nejí, jako jo, že by jedli kompoty k něčemu, to je jenom naše podle mě tradice. Ale naučil se a teďka, když už přijedeme k našim, tak jí, a tady já taky udělám třeba ten okurkový salát, tak si ho dá a tak. Sice jako kolikrát vidím, že se do toho nutí, ale už to nenechá, už prostě to ví, že to musí, protože já to nenávidím, když se nedojídá jídlo. A samozřejmě, když bych viděla, že mu z toho zle, nebo prostě ho to nadavuje, tak mu nebudu říkat, aby to jedl. Ale je to pro něho zdravé, takže tak, a Adámek ten je teda po mně, protože já mu dávám od malička úplně, jako hnedka jsem zavedla, co nejdřív to šlo, tak jsem zavedla ovoce v takovémto syrovém stavu a zeleninu, aby si na to zvyknul, aby mi to potom, až bude starší, neodmítal, protože to by mě normálně brali mory, protože jsem říkala Paulovi, že jestli jednou naše děcko bude po tobě, tak mě odvezou do nemocnice, tak není, tak je to dobré. Že já, Dulko? Tak, už máš celou půlku zase? Nebo čtvrtku, co ti zbyla, už máš zase v pusence? Jak hezky kousej. Jinak vám řeknu, že dneska tady byl celý den jako totální výbuch, ale jako totální, jo, ta kuchyň. Všechno tamto nádobí jsem umyla až teď. A ještě pořád, ano, tady zakopávám o olejček. Ještě pořád se mi tady namáčí pekač. Ano, a unavené dítě a jí už půjdeme se koupat. Ale prostě, jako já jsem zjistila, že když Paul není doma, tak já jsem vždycky tak líná, jo, že prostě on, když vím, že má přijít z té práce, tak mě to tak popohání, že všechno jako uklízím postupně a mám tady pořádek, ale on jak má tu svoji 24 hodinovku, tak já normálně všecko nestíhám a dělám to potom večer, protože vím, že on ráno přijde, že jo? A Dulko, že? Máš na nosičku moji polívku. No, či by jsem papala polívku, Adámek samozřejmě asistoval. Takže tady to máme jakž tak. Ještě až Adámek usne, tak chci vytřít, protože on jak jedl tu nektarinku, tak tady všude jako pokapáno a lepkavo. Takže ještě to udělám, že dneska vytřu večer a potom si velmi ráda sednu a dám si sklenku vína. Mám tam pořád ještě víno, co mi Paul dal na narozeniny. Takže si dám. Adámku, pojď sem, jdeme umývat Tristu, pojď. No, dějte se na ně už. Je, to je šikovné děťátko. Pojď mě pomoct, pojď mě pomoct. Tam máš balón, ano, ty jsi dostal takový krásný balón, že? Tak, vem si ho tady a pojď tady, pojď. Tak. No, pojď tady, tak, hezky udělej, raz, dva.
Raz, dva. Raz, dva, musíme umít 300, 300. Ty z toho moc nadšený nejseš, že? Tak zatímco mi tady řve dítě, protože už je unaveno, pes se chce dostat. Ano, pes se chce dostat z vany. Tak tady mám před sebou krásný bordel, který na mě čeká, až potom couklí. Ano, až potom couklí Adamka. Pojď, Tristo, jsi připraven ke skoku. Suneme tady ten krásný pořádek. Tristo, pojď, hop. No, pojď. Šup, tak a utíkej. Pes se nemůže dočkat, že prchne. No, ty jsi to tam krásně. Ano, tak jsi to tam ale zablokoval sám. No. Šup, tak utíkej. Mamka tady uklidí a jdeš se koupat ty. Umyjeme vanu. Tak, běž se provětrat s psíkem. No, a mám dost. Řeknu, že to je jako fakt masakr umýt psa. Záda mě z toho bolí jak blázen, nebo já ho myju fakt jako pořádně. A potom tento psík si vyskočí tady, protře se na celé sedačce, takže jako já stejně vím, že dneska budu vytírat, jo, tak to je jedno. Ale to je furt dokola, že? Ano, tak to si tady poskáče. Tristo, vůbec ti nevadí, že jsi mokrý a že jsi mi tady jako budeš tak otírat, že já z toho nemám vůbec radost. Dáme kde na tebe se smetákem. Madulko, nechce se nechat od tebe zmydlit? Ano, Tristo? Aha. Teď se jdeme za dámkem. Tady je krásný vzduch, jak jsme otevřeli okno za celý den. Celý den bylo zavřené, protože venku byl ten pařák a teď na večer, když se udělalo jakože chladněji, ale tam pořád krásně, tak jsem to otevřela. Je to strašně divné, jo? Si říkat, že nemůžu otevřít okno, je venku vedro, že normálně tady teda rozhodně vedro nebývá. Tak šup a důlko, hop. Si mi odejdou záda v nejbližší době a hlasivky z toho, abych okřikávala toho psíka. Tristo, přestaň, běž na místo. Adulko, neboj se, maminka už tě jde vyzlec a jdeme se koupat. Tak, dívejte se na něho, jo? Jako, a to jsem říkala, že moje děcko nebude mít v ruce telefon ani omylem a tak toto u nás dopadlo. Že, Adámku? Co dělá ten telefon v té tvojí ručce? No. Před chvilkou volal Fidovi, ale jsem to musela rychle položit. Volal jsi tetičce, že? No jo. Jsem to totiž nechala odemkle. A ono se to nestačilo zamknout. Ty chceš spadnout z té postele? Chceš spadnout z té postele? Mamka musí povléct postel. No. Tak pojď, oblečem tě a půjdeš dělat hají. Bude Adamek dělat hají? Hají. Tak, děláš hají. Ne, nechej to teď prstičku. Tak, Jaříček, kam lezeš? Hají. Ach jo, ty technologie a důlko, že? No jo. Co za chlapečka mi tady utíká? Kdo mi to tady? Lev. Uá. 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 Ty prosím tě, ať nespadneš. Tak já jdu Adamkovi chystat mlíčko. Jak už jsem říkala, on pořád pije vlastně od jednoho roku plus tady ten hip. Tady je hip. Tam na mě čeká, protože když není taťka doma, tak vždycky po koupeli, tak to čeká. A už je teda nachystaný, tak já Adámku doufám, že jako jenom co se napiješ, tak budeš spát. No, mlíčko pije teda jednou denně, jo, pije ho večer vždycky před spaním. Tak mlíčko máme nachystané, má skoro plnou lahev, tak jsem zvědavá, kolik toho vypije, protože opravdu záleží, někdy vypije celou lahev. Ahoj Tristo, uvidíme se za pár minut. Někdy vypije celou lahev, někdy vypije jenom čtvrtku, jindy půlku, jo. Ano, a důlko, můžeš tam strkat prstíček. Opravdu záleží. Tak. Tak, my si uděláme tady spolu hají do velké postele.
A on, když mi tam usne, tak já ho potom přesouvám do jeho postýlky. Takže se s vámi loučím a uvidíme se, až bude Adámek spát. Doufám, že bude spát brzo. Tak Tristo, jsem zpět. Odpočíváš, no šikovný. Venku světlo. Máme, kolik máme vlastně hodin? 10 hodin. 10 hodin a je tam momentálně takovéto světlo. Musím říct, že dneska Adámkovi teda usnutí trvalo, on se tam pořád převaloval a potom vyhrabal, co mám vlastně schovanou žehličku za postelí, tak tam má pole spray na to, když si žehlí košile do práce, aby je měla naškrobené. Tak vytáhl ten spray a pořád jako se tak přehazoval v té posteli a pořád s tím sprayem, až ho ten spray jakože uspal, jo? Že prostě si ho chytnul a usnul s ním. Takže jako konečně spí. Já teďka si jdu napustit vodu do kýble a jdu teda začít tady vytírat, protože to chci vytřít, aby tady to bylo jako čisté. Tady mám nachystaný teda kýbl s vodou a s Miltonem. Milton je, ono to smrdí jak savo, ale já nevím, jako smrdí to jak savo, no, ale je to jakoby sterilizační prostředek na všechno možné, na lahve, na umývání lahví, na umývání země, dudlíku, všeho možného, je to jakoby zdravotně nezávadné pro děti. No ale co já jdu teď udělat, zatímco budu vytírat, tak zaplasem si troubu, jo, vidíte to, a jdu vytáhnout z mrazáku věc, kterou jsem pořídila před pár dny v Aldi. Kde taky jinde, že jo? A je to tady to, ne, já stejně nejsem jistá, jestli jsem to ukazovala na YouTube, ale vím, že na Instagramu jo. A jsou to tady ty jakoby krosanty s čokoládou plněné. Je to teda z listového těsta mražená věc, ale strašně dobrá. A peče se to 20 až 22 minut, no a potom je to, jak kdybyste si sami upekli prostě čokoládový croissant. Tak jsem to díky bohu od sebe oddělila. Jsem zvědavá, jak to bude vypadat, až se to teda upeče, protože třeba tady ten má úplně chudák, zrujnovaný ten vrch, jak to bylo na sobě přilepené, protože mi se jednou trošku rozmrazila lednička, mrazák, a proto se to slepilo. Takže já to hodím do trouby a za 20 minut se na to mrknem. Vytáhla jsem tu dobrotu z trouby, no podívejte se na to. Jakože to je taková nádhera. Nemůžu se dočkat, až to trošku schládne a já se zakousnu, protože to je fakt něco tak výborného. Možná jsem to mohla ještě chviličku nechat, ale já jsem se bála, abych to nespálila, jako ono je to udělané 100%. Jenom tady ten není tak moc do zlatova. Ale teda podívejte, no co na to říkáte. Prostě jde cítit všude. Připadám si jak velký pekař.
tak je to vyřešeno. Dítě je přeneseno. Aha. Já jdu teď pro psíka. Tristo. Půjdeme spolu ven. Půjdeme ven. Co? Půjdem, tak jo. Tak a jsme na konci videa. Já si jdu vytáhnout tu lahev, ve které je zbytek teda vína. Tady tu lahev jsem dostala od Paula na narozeniny. Takže si dám skleničku. Upřímně vám řeknu, že jsem si myslela, že se posadím tak kolem 10. hodiny, jo, a zapnu si to YouTube a budu se tam dívat na nějaké ty YouTubery, nebo jak se jim říká. A máme 11:30, jo, s tím vším, co jsem tady jakože zase musela vytřít a Trista najít vyvenčit a potom prostě jsem hodila prát pračku, to určitě slyšíte, že se tam točí. Tak zase ten čas tak rychle uletěl a máme 11:30 a já si teďka jdu teda nalít a taky si vezmu jeden ten čokoládový croissant, nebo co to je. Tak schválně, jo. Ono je to tak křehké, já se bojím, aby jsem to neroztrhla. Takže jako na zdraví, dobrou chuť. Dívejte na to, jo. Strašně dobré. A nejlepší takto o 11:30 večer. Ale proto já cvičím, abych potom o 11:30 netrpěla pocitem, že jako jsem neměla. No, takže to je všechno. Mějte se moc hezky. Děkuju za sledování. Vy, co mě ještě nesledujete, třeba tady na YouTube, tak můžete začít. Když tady zmáčknete ten zvoneček, tak znamená, že vám budou chodit upozornění na váš e-mail, kdykoliv nahraju nové video, nebo kdykoliv se bude dít něco na tady tom kanále. No a nebo nás můžete taky, nemám já čokolády zuby, ne. Nebo nás můžete taky začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou v informacích tohoto kanálu nebo v popisku pod videem. Takže já si tu teď otevřu tu lahev. Tak teď neotevřu. A už jsem ji otevřela. Takže určitě sledujte, protože jako ten náš život tady v Irsku je ale nesmírně zajímavý, že jo? Vy, co nás sledujete, tak musíte uznat, jako nežijeme úplně obyčejný život. Si dělám samozřejmě srandu, jsme úplně normální rodina. A tak pokud chcete začít sledovat úplně normální lidi s úplně normálníma problémama, tak jsme tady pro vás. Takže se mějte hezky, já se jdu napít a ukončit ten dnešek. Tak ahoj.